Koncept Kira korzet. Vezmeme Kiru, uděláme korzet. Korzet může být takovej jednodušší, který se dobře hodí k džínám, ke kalhotům, může být takovej slavnostnější, třeba i součástí svatebních šatů, což tenhle ten zrovna je, a nebo potom pro nějaký slavnosti, ples, nebo tak můžeme ušít nějaký naprosto skvostný, třeba i skoro až dobově vypadající korzet. Fantázie je zde neomezená, látky máme ve všech barvách, můžeme různě dělat rukávky, nerukávky, zavazování, zipy, to je samozřejmě na nás, ale výsledek je vždycky stejný, máme unikátní korzet.